No, prostě spolu stejně. Takhle dolů, nahoru, dolů, pomlka, nahoru, dolů, nahoru a máme to furt stejný. Tak, pomol, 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 tak a jdem. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, nic, nic, po špičky. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Konec je prostě třikrát D, jo? Takže to je... Tak je, koukej. Začátek je stejný, něco jiného, stejný a konec je konec prostě jo. D, jo? Jak to začíná, tak to končí, jo? A potom tady je ještě jeden. No, to už je další věc, to už jsou rovničky, to už cinkáš. Jo, to ještě jde. No, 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 jasně, jasný. Tak vezmeme druhý řádek. Pol, tři, čtyři, raz, dva. Tři, čtyři, polo, raz, dva, nic, nic, dě, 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 tak, super, já to zahraju, jo, tak, jeden, tři, čtyři. Ne, oni hrajou, ty mlčíš. Jo. Tak, ještě jenom, tři, čtyři. A tady to taky zaraz. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Furt to hraje stejně, jo? Aby to bylo pěkně stejné. Takže vezmeme to tady. Tři, čtyři. Dobře. Nic, nic. Nic, nic. Vem tohle od špičky. Tři, čtyři. Od špičky, směrem od špičky. Tři, čtyři.